No, ahoj lidi, my tady jdeme dneska prozkoumávat Lubojatech barák. Jsem tady s kámoškou a jdeme na to. Ty vole. Hej, jak si pamatuju, tak tady byly věci po druhé velké světové válce. Ty piču, ona našla klíč a já vám ukážu, že třeba minule, jak jsme tu byli, takže my jsme šli tady a tady na mé byl otisk mrtvého muže. Že jako takhle ležel nějak. Takhle ležel, jo? Nějak. Tak to je duch. Když tam člověk umře, hej, tohle byl význam, že máme utíkat. Já tam nejdu. Dělejme si domů. Počkej.